Mě to bolí. Běžte do piče, vole. Hajdli. Piča pod sem, vole. Moc si urodil. Pičo, já ho jdu zabít. Já ho jdu zabít, pičo. Jo prdele, já ho zabiju. Jo prdele. Rozumou, položu peří, vole. Tady to jenom pičo, tady zdechnu, vole. Kurvo! Kurvo! Bacha okno, Rupert. Ještě jo. Ještě pal? Počkaj. Ne, au. Co je pičo? Jo, já jsem pičo byl taky. To tady Jo, to jsem pičo, vole. Ne. Máš pičo. Prdele. Zabij Rusa, a? Hej, ty pičo, to posral, vole. Piče, to z půlka kurva je prdeli. A to jsem se ještě nenapil. Bude po tvé pouze, vole. Pičo, nemáš... Nemáš říkat, ty pičo, vole. To on čálištil. Bude po tvé pouze. Pičo, pojď, vole. Dělej, pičo, tady stojím, vole. Dělej, pičo. To je prostě se úplně, vole. Pičo, jde, neliskaj, pičo, vole. Ty běž do piče, vole. Chce on... Jo, se vždycky kurnici, Cesko. A už to má. Cože? Rostováno. Takové sračky, tak jste si. Já se ohýmat nebudu, vole, mě ujedete. Pičo, slavíci, vole. Ochu, pičo, co na to mi pičo, co, vole. Ty už říkat, pičo, rušníka. Na boko, já bych chtěl ještě, aby tam bylo, i piče, půjde tady do piče. Bacha sklo, vole. Piča, nemyslel bys ty oketek. A ty jim ne, pičo. Mě to čist nebude. Pičo, on tě zabít, vole. To zkus. Prostě ty tady zabírat. Pičo, zlepačoval, každý je machr, pičo. Jdi, hojzlu. Jsou klidní, pička. Ty taky jsou klidní. A ty takhle. Jo, piče je. Kurva. To bude hůj jako na kurva, už jsou nech, vole. Jsou. Jo, pičo, a to mohlo nechat, vole, on tě liská, pičo. Já si tě liskal nejedu. Pičo, on tě liská, ty budeš liskat mě. Pakistan. Pičo. Stáň. A do parku můžu. Pičo, mám rychnut. Ještě jo. Já, už to bude víc. Pičo, On tě liská, já jsem vole. toho koukata rozbil sekač, teda. Sekačku, vole. No, po pičo padám, vole. Au, kurva. Ty šulínku, je nezasraný.